Dobrý den. Tak toto je městečko Tanwald. To je příjezdová cesta k městu Tanwald ze Železného Brodu. Hned zatím je vesnička Hamry. Se otočíme na druhou stranu. No a to je příjezdová cesta na Smržovku, Hrachov. Tady napravo za těma strmama je čistička. Takhle vypadá ta příjezdová cesta. Takhle vypadá příjezdová cesta. A teď tady přijíždíme z té hlavní cesty. Tady napravo bydlí paní Vlastička. No a bydlí v Praze, tady to má pro nás. Se vydáme dál po příjezdové cestičce. Tady bydlí náš Jirka a naše Janička. Upravené. To je náš Jirka, ten to vždycky upravuje pořádně. Pořádný člověk je to. A blížíme se k Hlavce. Tady jsme zaparkovali. Máme pod kopečkem. Cesty není na to vidět. Je to super místo. Tak teď půjdeme na lavku. Teď půjdeme na lavičku. Je lavka přes kamenici. Musíme jít prostředkem, aby se to pod nama nezvonilo. Některé s prkem. Ještě kousíček. Ještě kousíček. Zabereme pohledem na baráček. Zatočíme kamery směrem ke kamenici. Slyšíte, jak voda ruší. To je pravá strana směrem k východu. Toto je levá strana, tady přítoka. To je kamenice. Oni tomu říkají, že kvete. Ale někde sedí. A z někým telefonu, ne? Tady mají ten prostor, kde můžou hrát volejbal. Kopanou. Tak, obejdeme baráček. Věci budou. Tady na Jirka Green, jak vždycky. Tak se tam zajdeme podívat. Tady je to grilovací místo. Tady je to grilovací. Tady vždycky sedí. Tady je baráček z této strany. Jdeme do kola. A tam někdo stojí. To je naše provizorní koupelna.
Tady je naše Janička. Ne, to není Janička, to je nějaká. Tady je naše Janička. Není, není. Nabírá vodu. Vodu budu za jedno, dej, dej do kuchyně. Janička to jo? Ať mě nefotí, ať jsem upravená, nemám to ráda. Ať budu upravená. Co bylo? Jo. Janička nám utíká. Tady je takový vysokanský břeh. Mají to podložené kamením. To je ta naše provizorní koupelna tady. Tady máme ventil. Tady máme zrcadlo. Tak, teď to obejdeme. Přeskočíme tady tenhle růžek a hopneme na terasu. Už jsem tady. A tady sedí naše holky. Holky jsou u zadníku. Tady sedí naše holky. Podíváme dovnitř. Tak co ti mám dát za zprávu? Až jsi mi zazvonila, když ti volám zpátky, tak nic. Teď se podíváme dovnitř. Našel zprávy. Tady je. Vchod. Tady je vchod do chatičky. Tam jsou ty naše holky, sedě na lavičce. Janička nám mává na pozdrav, jak na 1. máje. Jdeme dovnitř. Půjdeme dovnitř. Dobrý den. Tady sedí pan majitel. A je. Hele, v obyvací části. Je. Hele, ten bordel tady, jo. Zrovna pozoruje televizi. To tady je takzvaný obyvák. Ten bordel pokojíček, tady. Krásný pokojíček. Ten bordel tady, jo. Ty kamínka si vememe. Krb. Který vyhřeje celou tuto místnost, celou chatičku. Ale nepřeháněj to tady, nepřeháněj to tady. Šestibodový plán vyzývá ke stažití ruských jednotek za pozice. Zapni to! Tady je televize Reuters, dobrý den, zeptáme se pana majitele, jak se mu tady žije. Dobře. Dobře se žije panu majiteli, je spokojen tady. Spokojený. Teda Pepo, s přírodou, s prostředím, ze vším. Máte, měl byste nějaké přání do budoucna, co byste chtěl zde změnit? Žádný přání, nic neměníme. Pepo, teda Edu, je to. Ano? Skovali se holky.
zahulitá na prdel, jen tak symbolicky, aby se lehli, aby měli čas se zlobější a nějakým způsobem je potrestat. Erotik vždycky kouříš, když kouříš. No teďka kouříš, tak ti kouříš, co já s ním zavu. Ale ty květinky... Robinka se vyfloď. No taky, taky, ale ty květinky si najedu. Robin. Ty květinky si najedu. Robina by. Jo? To je klopaté jo. Jo, myslíš, na tebe věc. Robinku. Robinku. No, a potom tady jsem to točila. Robine. Robine. On uteče, on uteče. Robine, pojď. Robinku, kousni, kousni babičku, kousni babičku. No mňau, no jo. Já nespaní tam dolů z toho. Ale kluby jste byli tady, klube. Ty, já ti tady ukázal dřebe, nenechala jsem ho včera koupat, ne? Neviděla jsem ho tak dále, jsem to položila. O, tu jsem tam viděla, jsem to viděla, jsem to já si to v zimě pustím, Janíčko. A jako bych tady byl.